grosso. Prsa na silnici, já vám zastaví vedle tebe. To nevadí. Podáš mi je? Jsou u tebe. Ne? To vytřihnem. Jo. Moje smrkání. Já pláču. No, to já bych taky plakal. Dobrý? Ano. Mám vypuštěný nos, je mi skvěle. Co pak? Říkám, že mám vypuštěný nos, je mi skvěle. Jo, tak jedem. A ty se tomu nezasmál. Voda. Voda, samá voda. Voda. A mohla bys povědět, kam vlastně jedem? Na Křižanovice. A co tam je? Nevím. Nevím. Voda. Voda, jo, takhle. Je tam voda. Je tam voda. Aha. A pak? Pak bude Křižanovice 2 a to je taky voda. A to je taky voda. To je taky voda. To je samá voda. Samá voda. A pak? Pak tam byla ještě jedna voda, ne? Ne. Já myslím, že jsou 3 přehrady a 2 hrady. Ne. 2 přehrady a 2 hrady. Ano. Nuda! A jaký hrady? Nevím, je to na papírku někde. Taky Burg a Burg. Jo. Já to mám zrovna přikrytý sušenkama. To je blbý. To je blbý. Je to pláze. Já se vysmrkám, jo? Jo. Dobrý? Na benzíně? Počkej, Kačka se mi smrká. Jinak dobrý? A chceš jí dotáhnout? Já nějaký nářadí mám? Šrubovák. Jo. Tak jo. Já můžu. Jo. Ještě jedno auto a pojedem, jo? Ano. Tamhle je další kolega. Já počkám, počkáme na Toma. Počkáme na Toma. Jste komplet. Jo. Tak pojeď. Taková babina. Ty šutry. Kde pak s usadem stát? No, kouknu na druhou stranu. A tady je vodník na skále. Aha. Tam je pumpičkář. Tam je pumpičkář. Ty vole, vody je? No, to je dobře. Zákaz vstupu na objekty. Kde to parknem, ty brďo? To snad ne. To vážně? To nezvládneš? To je někde parknem. A nebo to hodně jenom sem? Hodíme to na pevný asi, jo? A tam máte chodníček? Jo. Tak ještě popojeď. Ale bacha, byl by se na to najíždět, tě nepodsmekne kolo, jo? Ty vole, to není dobrý nápad. No, neboj se. Dobrý. Ty vole. Už. Dobrý, stoj. Tam to parkne tamhle. Jo. Prdel, viď? Je taky. Hele, bohužel žádná benzínka. Jezdíme přes takový prdele. No tak si tady někam zaběhneš. Tohle ta výklopka je dobrá, to je šikovný. Co? No, to věřím.
Ne, ne, ne. Co? GPSka vedla sem, že jo. Kam sem? No sem. Takže jsme je, nejsme. Ne. Takže jsme prdeli. Jo. Vado. Co? A svojím srdcem tě jak za tebou. Přelož mu to. Všechno mu to vysvětlí. My jsme mysleli na tebe, aby se to nemuseli otáčet. A ještě mu řekni, že jsme úplně v prdeli. A to jsme úplně v prdeli. Probíhá přepočet trasy. Ano, to jsem slyšela. 8 kiláků. 8? Aha. Jsi říkal kiláka půl? No, protože nás to vedlo sem. Aha. Přelož mu to. Prej 8 kiláků. Pokrčoval, protože, ano. Protože mě to, i když jsem zadal Křižanovice 2, tak nás to hodilo do Křižanovice 1, akorát v ulici vedle. V ulici vedle. No, jak mu to přelož. Jasný, 8 kiláků. Ty vole, já tě zbiju. Jenom rovně, nebo se budeme otáčet? Já doufám, že rovně. No to je tady, jakože. To je ono, jo. Asi jo. To je trapný. To lepíš na tyčku? Jo. Tady teda nic moc, no. To jsem čekal trochu víc. A hlavně, že tady není ani teda přístup. Vůbec. To je slabota teda. Ale, tak si zajedem na jídlo? Hele, tak zajedem do té hospody, kolem který jsme teďka jeli. Na ty křižovatce. Nech říct někam jinam. Tak se, já nevím, tak já u ní zastavím a kouknem, jak to tam vypadá, jestli chceš. Mikačka už má taky hlad. Jo? A zjistí, co mají dobrýho. Tady určitě ne. Co? V žádném případě. Najíst? No. To je taková ta úplně... Aha. Hospodská, jenom prsty na pivo a nazdar. Že by se nám aspoň něco podařilo najít hned a pořádně. Neříkej hop. To se asi nemůže. Ne, no, tady se jede doprava, víš? Jo. Takže jsme jeli blbě, jo? Ty vole. Kudy nás to táhne? Dolů. Tyhle, to je ostrý, co? No, to teda. Budeme to vyjíždět zpátky? Doufám, no, jo? Určitě. Aha, ono nás to žene tady do té vesnice, ale hrad je nahoře. Ježišmarja. No to bylo to? To bylo tam do té slepý, že jo? Jsi to měli nechat tam u těch osobáků, no, a dojít? To asi jo, no. To bude mít to v radost. No, ty jsi to teď zakřikla. Tady je určitě zprostej, ty jo. Ale je to tady hezký dole. To jo, ty jo, to by bylo na fotku, hele. To jo? Děláme si fotku? Ty vole, to se otáčí. Skopečka. Co to děláš? Co umře? Kdyby jsme tam zase listát, aby se přišli o ty serpentíny. Ale hnalo mě GPSka dolů, víš? Ale možná si tady s Kačkou uděláme nějaký fotky s motorkama. No to jde ten ďábel. Ale pěkný,
Jo, to údolíčko dolů, hezky. Kurník, tady odsaď z vrchu vás vyfotit. Hele, pak na nějaký benzínce. Co? Mám jenom tři čárky. No. Tyjo, tady žádný zábrany, tady člověk kdyby sjel, tak už ho nenajdou. Hmm. Tak já myslím, že se vracíš. Teď se vracím. Tak co ví, Loudalové, jedem? Zkontrolovali jsme ti to. Kameru, viď? No. To jsme mohli. Tak stejně budeme stavět nahoře. No, tak jo. No, teď tě budeme muset rozmazat. Nenech si tady klíček. Jak to neříkáš mě? Ne. Asi tady trochu rozpadá střecha, ty větve skrz střechu. Jo, počkej, abych to vlastně mohla vyfotit, ne? No to bys mohla, no. Teoreticky. Vejde si to do záběru celý? Nevím. Mhm. A moje to tady celkem upravený. No tak to je nějaká sociální služba tady. Hm. To tady musí být upravený. Jo. Jo, pěkný. Vlastně to je vyloženě jenom na bydlení. No teď domov to je, no. Jo. Koukám. Si jaký musím prohlídnout. Sam od sebe se nepřijdeš ani ukázat. No jo. Konečně brejle si veme. Au. Au, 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 au. Tak, vočiše keříčky. Tím si man, man. Ty vole, já nemám rukavice. A kde je máš? To by mě zajímalo. Kde máš rukavice? Asi v tom, u nádrže. Si říkám, že mi jako fouká na ruce. Nemá rukavice. No jasný. Tam zapomíná bejle, já zase rukavice. Jsme nějaký roztržitý dneska. To jo. Veď? To 50 mají? No. Já mám 2, no. Nevím, proč nemají stejnou konstrukci. Nekřič. No taky robí jeden, že jo? Mám vás spojí uprostřed. No jo, no. Nepomluvejte mi! Laskavě. Jeden tlumič, je ta guma. Vlastně to kouří. Hrůza. Hrůza. Je, mimi. Tomu zase nesvítí. Ježiš, kudy jsme přijeli? Jeď po hlavní. Jo. Jo, máš pravdu. Pumiškář. Ty mají pěkný kola, sakra ty lidi. No jo, asi máme se, zase pěkný skutry. Asi se tomu věnujou. No, to jo. Taky to taky trochu dražší, ale než oni mají kola. No, skoro ne, ale. No, záleží, no. Jsem tak klingá Pepa kolo. Jo, to pak Pepa. Kolo za 35 litrů bez šlapek. No. Nebo za 30, nebo za kolik to měl. No, 35 bez šlapek. To je šílený. Musím někoho zeptat. No. Co? Hovno vidět. No jo, když to ale nikdy nikdo není. Tamhle jo. Koukni se na cedule. Nestihla jsem. Tak stůj. Kum
Kumburk, jo, se to jmenuje. Kumburk? Hele, já tamhle něco vidím možná, ale zeptej se. Možná to máme přímo před sebou. Diden? Mohl bych se ptát, vy jste zdejší? Cože? Vy jste zdejší? Ne. A takže nevíte, kde je Kumburk. Kumburk? Kumburk. Tady je ten. Tady není Kumburk, ale tady je... Tady je Košumberk, to jo, ale Kumburk to je... Odkud bych řekl takový docela... To si myslím, že Kumburk je... No tak Košumberk taky můžem, a to je tamhle, ne? Vícení na hradu Kumburk. No. A 81 km. Aha. Tak jsem ten Košumberk. Tak Košumberk? Tak Bobner. Košumberk je tady. Ten je tamhle, no jasný. Aha, tak to jsme si to spletli. Takže... Košumberk na hlavní, tamhle a na tom rozcestníku do toho. Jo. Doleva a je to tamhle tak, jakmile tady odbočíte. Vidíte, je to nahoře, tadyhle na tom. Tady já to na... vidím tamhle. Zastavený za tímhle. Jo. Tak není vidět. Jo, dobře, děkuju. Naschánou. No, takže jsem nás vedla, dobře, jenom jsem zblbla název. Já jsem matla, ty vole. No jo, no. Kumburky tam 83, koukali nějaký GPS, jo? No. Hrad Košumberk, doprava. Projíždíte stavbou. Máme Toma? Máme Toma. Ježíš, kam mám jet? Doprava, máš ceduli. Fakt? Mhm. Do té zóny? No jo. Pivovár. Ten vozík se jim trochu rozpad. Což je co? Ten vozík, jak se jim rozpad. No jo. Díva, tady to vůbec celý se rozpadá. Pivovár Košumberk. No tady asi budeme parkovat, že jo? Asi. Výjezd neparkujte. Tak... Tady dole, tady. No, tak jo. Tak já jsem to napsala tím ženským za bludy. Ty určitě napsala Kumburk. Debe. No jo, Kumburk. Ty máš pitíčko. Jo, pivovar, no. Pivovar. Zákaz výlepu. Pod pokutou 5000. Takže tam jako nesmí nic nalepovat, jo? Asi ne, no. Asi už je motorkáři srali. Jo, mám takový tušení, že se stejně dál nedostane. To nevím. No, ale tam z té strany by byly lepší fotky. No, tak jsme tě dneska vyvezli. No. Hej, příště už s váma nejedu. No tak mi taky, no. To se nám povedlo na těch starých hradech právě minule, že jsme pak ještě ten geodetický bod našli. A tam to bylo pěkný, no. To byl brutální krpál ovšem. To jo, no. Chrudím chrast chrastovice. Dobrý. No.